uvádí Pohlednice z Malty. I přes dvojsmysl slova Malta nekončíme u míchačky, ale v Airbusu Malta Air a míříme si to na Maltské ostrovy. Sluníčko na nás vykoukne až ve výšce 11 kilometrů, někde hluboko nad Itálií. Veliké lodě ty signalizují klesání a blízkost letiště malého ostrova. Pilot vysunuje slakové klapky na 45 stupňů, aby letadlo přibrzdil, a my konečně vidíme maličká a kamenitá políčka Malty. Voláme sláva, jsme opět na zemi. Hotel Preluna se stane na týden naším domovem. Na ploché střeše hotelu v 8. patře jsou jakési solární lázně s výřivkou. Při pohledu dolů z té výšky vidíme hostům až na balkóny. Z našeho pokoje jsme zase zírali jen do protější zdi. U břehu vidíme koupaliště s mořskou vodou, spousty zaparkovaných aut, všude kam se vejdou. Pláže i koupající marně vyhlížíme. Ale támhle v dáli, na kamenech, tam lidi jsou. Na horizontu je spousta stavebních jeřábů. Později zkonstatujeme, že se tu mohutně staré bourá a nové staví. Sestupujeme z výšky hotelu a jdeme se projít po kamenitém břehu. Na některých místech je k poznání, že se zde těžil a vyřezával kámen na stavby. Opalování to je tvrdá dřina na tvrdém podkladu. Ne všude, ale se u vody dá lehnout. Ano, jsou tu i místa, která jsou spíš pro fakíry. Od vody jsme odbočili do úzkých uliček města. Neznaje jeho chytáku, rozloženého na poloostrovech, hezky jsme tu zabloudili. Z oken autobusu pozorujeme ubíhající vyprahlou krajinu. Vyrážíme na sever do přístavu Čirkeva, odtud pak lodí na ostrov Gozo. Máme malinkou paní průvodkyni, která se nám stále v té tlačenici ztrácí, i když mává deštníkem. Vstupujeme na trajekt a máme co dělat, abychom se vzájemně nepostráceli. Brzo vyplouváme a na moři potkáváme loď, které jsme nejspíš uvolnili místo v přístavu. Za dobrou čtvrthodinku jsme v přístavu Limgar. Pokud místní názvy neříkám dobře, omluvte mě. Místní malčtina je totiž údajně z 80% staroarabština a o dalších 20% se dělí italská a francouzská slova. U vstupu si prohlédneme fragmenty vykopaných sošek. Mám za to, že neolitickým Malťanům se líbily hodně velké zadky. Chrámů je na Maltě víc a hodně se sobě podobají. Neolitické chrámy, stavěné z velikých bloků kamene, obdivoval už i Deniken. Přemýšlel tu, jak přemisťovali neolitiané ty veliké kusy kamene a čím je tesali. Velikost mě tolik nezaskočila,
myslím, že parta silných chlapů a s pomocí kamenných koulí z bloky pohne. Nikde není informace, ale čím ty bloky upravovali. Pozoruhodně byl nasměrován vchod, kde pronikající sluneční svit měl označovat obratníky a tím pádem i roční období. Současný stav památky je vlastně znovu postavení rozbořeného chrámu. Roku 1827 Charles Frederick de Brockford namaloval obrázky a ty sloužily jako základ k tomu, aby se chrám dal po jeho rozboření poskládat do dnešní podoby. Městečko Fontána se nám představuje jakousi tržnicí, která nabízí údajné domácí produkty. Ale jak alkohol, kterého jsme zakoupili vzorek z granátových jablek, tak marmelády, med a různé pečivo, to vše je baleno příliš profesionálně. O úrovni textilu polemiku nepovedu, to je mimo moje rozlišovací schopnosti. V tržnici je to k moři jen kousek a tak využíváme pauzy ke smočení palce v moři a konstatování, že tady by to fakt šlo. Záliv Dveira a Modrá jeskyně byly dalším zastavením na ostrově Gozo. Slíbený průjezd Modrou jeskyní lodičkami se bohužel pro velké vlny a vítr nekonal. Zařazujeme se k té spoustě lidí a obíháme různé skalní výběžky a pozorujeme jak hukot vln, tak také sílu moře. Ve městě Victoria, pojmenované po anglické královně, kličkujeme úzkými uličkami. Objevujeme domy ze Stěžni, pro nás suchozemce architektonická novinka a zajímavě vyzdobené nároží. Deska zabudovaná do silnice nám říká, že zde byla první knihovna na ostrově Gozo. Snažíme se uhádnout smysl rohoží na oknech i dveřích. Máme za to, že to bude něco s pískem ze Sahary. Z malebného náměstíčka vyrážíme vzhůru k Citadele. Citadela zaujímá strategickou pozici na kopci nad městem. Pevnost byla vybudována původně Araby již v 9. století. Pod sklem vidíme původní římský chodník. Za vstupní branou se nachází Cathedral Square v čele s barokní katedrálou. Zajímavá je tím, že těsně před dokončením v roce 1711 došly peníze. A tak místo stavby kopule najdeme uvnitř na stropě jen její dokonalou malbu. Z hradeb Citadely lze shlédnout velkou část ostrova. Lze i poznat, že je o pár trsů trávy zelenější než ostrov Malta.
Uvnitř malé místnosti vetknuté do hradeb lze najít výstavku vylovených předmětů z moře. V roce 1551 pevnost zničili Turci. Obnovena a důkladněji opevněna byla znovu řádem Johanitů koncem 16. století. Trochu si tu zařádilo zemětřesení, což ale lze od vojenských trosek rozeznat velmi těžko. Pod sochou Krista na náměstí pod Citadelou se opět scházíme a unaveně se necháváme odvést nejdříve do přístavu a pak na ostrov Malta. Vystupujeme z našlapaného autobusu a zhluboka se nadechujeme u sochy krále Krista. Tam je konečná. Na otevřeném prostranství před bránou do Valety je veliká fontána 3 tritonů. Byla postavena roku 1959, ale roku 1978 byla použita jako jeviště k jakýmsi oslavám a kašna se zhroutila. Až od ledna 2018 je zase k vidění v celé své kráse. Tloušťka hradeb je až neuvěřitelná. Vcházíme tedy kdysi branou na třídu republiky. Kamenný mužík se za určitý úplatek rozhýbe a nechá se i fotit. Maltský parlament je nová budova a přesto z ní nebolí oči mezi tou historií kolem ní. Royal Opera House, která byla za druhé světové války rozbita, opět slouží svému účelu. Já osobně bych ji alespoň zastřešil. Hned vedle stojí kostel Panny Marie Vítězné. Byl postaven na počest vítězství nad Osmany roku 1565. Strop s překrásnými malbami je aplikován na holý kámen bez omítky. Kamenná dlažba ta neklouže jen okovaným vojákům, ale i turistům. A ještě o kus dál, k hradbám, je tento nový památník. Přeme se tu, co je na vrcholu. Jeden názor je, že gordický uzel, a druhým je výsledek jednání, tedy H. A pokračujeme svéráznými a pestrými uličkami dál. Přicházíme ke katedrále svatého Jana. Zvenku strohá, uvnitř úžasná. Hodně mi vadí, že turisti uvnitř nezavřou pusu a je tu strašný rámus. Katedrála byla dostavěna po vítězství nad Osmany roku 1577. V 17. století si velký mistr Cotoner objednal přezdobení celého interiéru. Práci tehdy provedl jistý kalabrijský Mattia Preti. Transformoval výzdobu do barokního slohu. Hledáme obraz Caravaggia. Leč marně. Restaurátor se nenechává vyvést z klidu.
Ujdeme jen pár metrů a jsme u paláce Armory. Vidět brnění Jeana Valety mě naláká. Naopak turistický nářez mě děsí. A tak čekám venku a pozoruju hezčí věci. Kličkujeme ulicemi, z nichž některé připomínají San Francisco svým sklonem a hledáme cestu k trajektu. Autobusem to už se cpát nechceme. Z hradeb vidíme, jak se loď plní a ani dostavníkem bychom ji nechytili. Tak v přístavu čekáme, až se loď vrátí. Za zády staré domy Valety a přes záliv nové domy čtvrti Sliema. Tam chceme. A už je tu loď zpět. Po levé ruce pak máme pevnost Manuel a je to tu vůbec samá pevnost. Přes zakotvené hezké lodě je pohled zpět na Valetu docela malebný. Plavba trvá snad jen 5 minut a jsme na druhé straně. Do večeře to ještě chvíli potrvá, a tak máme čas se projít po promenádě kolem moře, parkem, pohledy na domy panelákového vzezření a koutkem pro rozjímání, které střeží kamenný Ježíš. Sám jsem si roztočil. Na první pohled neprostupné hradbě nových vysokých domů a hotelů se mnohdy najdou zbytky ještě původní zástavby, která se krčí ještě v dalších řadách. Náš dnešní výlet nacpanou veřejnou dopravou směřuje na neolitické chrámy Hagar a Mnajdra. Hned za vstupem s pokladnou se nám představují chrámy v modelech, aby si člověk představil stavbu jako celek. Zde je také vidět postavení chrámu ve vztahu ke slunci a obratníkům a opět ty macaté holky. Ve 4D kině nám byl chrám představen včetně deště a zemětřesení. Neolitický chrám Hagar, jehož stáří se odhaduje přibližně na 4000 let, je velmi hezky zastřešen. Při těch větrech, co tady na pobřeží často fičí, to musí být dost odolná konstrukce. A já už vím, co to vlastně je. Havarovaná a skamenělá vesmírná loď Enterprise. Jen se podívejte na ty vstupy do modulů, ovladače motorů a řídící pult z mnoha tlačítky. A tady máme tu poruchu, nějaký průraz. Po kamenité pěšině se dostaneme k chrámu Mnajdra. Zde bychom viděli stejné tvary stejného kamene a tak nás více zaujme dramatické pobřeží. Hledáme slavné kamenné koleje, leč bezvýsledně. Podél terasovitých políček docházíme k vesnici Ville-Juriek. Zde se mohou turisti nalodit na lodičky a jet si prohlédnout modrou bránu Blue Grotto. Pro lepší panoramata jsou někteří jedinci schopni vylézt kamkoliv. Pokud chceme relativně pohodlně odjet autobusem zpátky do hotelu, musíme vyběhnout kopec a po silnici dojít do městečka Izjuriek a zde na konečné uchvátit volná sedadla. Opět používáme městskou dopravu a dostáváme se do Mdiny. Kdysi byla Mdina hlavním městem Malty. Vstupujeme do města ticha, takzvanou branou otroků. Hned za hradbami jsou úzké, ale čisté uličky, typicky arabské architektury.
Když se Malta dostala pod kontrolu Římanů, měl zde i jejich guvernér svůj palác. Silné zemětřesení ale roku 1693 zničilo většinu budov ve městě. Malé obchůdky zachovávají historický kolorit a mnoho dveří zdobí zajímavá klepadla. Náměstí svatého Pavla a jeho katedrála. Údajně tu měl kolem roku 60 bydlet apoštol Pavel, který se vrátil z cest po ostrovech. Opravu katedrály po zemětřesení dokončil roku 1702 místní architekt Lorenzo Gaffa v barokním duchu. Nyní přicházíme na část hradeb u svaté Agáty. Je odtud pěkný výhled do krajiny, kterou na horizontu rámuje nynější hlavní město. K místu patří i bohatě zásobená prodejna suvenýrů. Celý den se obloha mračila a nyní spustila. Leje jako z konve. Když přestane, opouštíme Mdinu hlavní branou a snažíme se nenabrat si vodu do sandálů a co nejdříve se dostat do autobusu směr Sliema. Dnes si užijeme den prohlídkou západního pobřeží města Valety. Mnohaúrovňové řešení dopravy je tu celkem obvyklé. Sušení kraťasů na zdi už asi tolik ne. Horní baraka zahrada stojí vysoko nad hradbami města. Historické kanóny na hradbách v poledne a ve 4 odpoledne vystřelí. Ale je to jen takové pšouknutí, které v okolním rámusu lehce přeslechnete. Ze západních hradeb je vidět takzvaný velký přístav, takže tu lze spatřit i takové kolosy, že jsou téměř rovny hradbám na pevnině. Poděkování občanů Malty Siru Winstonu Churchillovi. Na konci poloostrova u dolní baraka zahrady je pomník se zvonem všem bojovníkům druhé světové války. I vítr může být legrace. Záhadnou chodbou skrze hradby projdeme k přístavu trajektu. Ale je vítr, velké vlny a trajekt nejezdí. A tak vítr přestal být sranda a my musíme vyšplhat zpět kopec do Valety a vyrazit do hotelu autobusem. Ranní slunce pozlatí betonové ranveje a my stoupáme do oblak a domů.